Přeji dobrý den, já vás vítám u dalšího pokračování z mé série ze hry Farming Simulator 22 na mapě Krebach. Toto je pravděpodobně předposlední díl a já jsem teda říkal minule, že si rozmyslím, jak to udělám dneska. Tak proč mu tam nemůžu dát? Jo, už jeho žrádlo. Tak. A jak to dneska udělám, jsem říkal, že si rozmyslím. Já jsem uvažoval, jestli mám teda zorat to druhý pole, ale nebudu plýtovat časem. My tady máme tu zakázku. Tady sklizeň na poli číslo 15. Odměna za ní není nic moc, ono je to taky malý políčko. Ale přijímám zakázku. Udělám teda nejdřív tu zakázku a na orbu toho druhého pole se vrhnu až pak. Já jsem to původně chtěl si udělat dopředu, abych mohl rovnou dělat váčení, ale tohle to má přednost. Podívám se ještě jednou na to počasí. Ono by mělo začít pršet, no tady to ukazuje, až v 16 hodin. Jo, máme poledne. Já ten čas zase trošku zrychlím. Nechci to jet na jeden násobek, tak to pojedu aspoň na dvojnásobek. Musím odložit tuhletu lištu. A místo ní připojit tu druhou, protože s tímto na slunečnice opravdu nemůžeme. Já tady sklopím přiháněč dolů, dám to tady teda před ty zásuvníky dřeva. Tak, teď já nevím, jestli mě to bude odpojit takhle. A jo, nemůžu, musím odpojit hadice. Tak tady je řemen, tam nejsou hadice, kde jsou hadice? Tady jsou hadice. A teď musím zase zpátky do kabiny. Se nedá odpojit z toho. No jasně, nedá, dobře. Nevadí, máme odpojeno. Připojíme tady nástavec na řádkové plodiny. I když tohle je teda spíš na kukuřici, než na slunečnici, ale s tím jde s tím slunečnice sklízet taky. No a vydáme se na pole číslo 15, zatím bez vleku, já se jenom podívám. Jo, to je tohleto malý políčko tady hned vedle, jasně, já jsem si to myslel, ale chtěl jsem se přesvědčit radši. Tak, můžu zapnout majáček, ať po cestě nám tady někdo neskočí pod kola. No, to bude mít sklizení za chvilku a pak se teda pustím do něčeho dalšího. Nevím, jestli teda do té orby, nebo spíš uvláčím to pole, které už mám zorané. Každopádně zatím práci ještě mám, určitě. Nemusím nic vymýšlet, práce máme dost. Tak já sice mám tady cestičku, ale já to vemu z toho rohu, protože takhle začínat z prostředka pole, to fakt se mi nechce. Tak, takže zapnem. A nezapnem, proč? Jo, jasně, já tam nemám ty hadice, co? Bude ono. To bude ono. Tak. Tak teď mě řekněte, proč já nemůžu zapnout kombajn? Tak teď jsem z toho poněkud zmaten. Že by jako to chtěl ještě připojit jakoby hřídel. No jo, no. Dobře, tak to jsem nečekal, protože jak vidíte je tady řemen. No jaký hřídel tam je, no ale to je právě přes ten řemen. No dobrý, nic, hlavně, že jsme to zprovoznili. Tak, takže vemu tu párkrát tady tu úvrať. Jasně, mi to vyskočilo nahoru, ale to už jste mě říkali dřív, že se
nemám toho děsit, že slunečnice se skutečně řeže takhle vysoko. To je v pořádku, takže se tím skutečně nebudu znepokojovat a jdem na to. Tam mám strom, tak do stromu couvat nebudu. Jo, já vím, že k tomuhle nemám přístup, ale já chci až tady a tam už přístup mám. Tak já vím, že to teďkon beru takhle trošku jakoby protisměru, než byste čekali, nebo jak to říct, ale ono je to v celku jedno. A já jedu, jasně, a tady vynechávám. Jo, jasně, ono to pole totiž tady. Buď je to pole trošku na šikmo, anebo já jsem měl na šikmo. I, ale zase zatáčím na opačnou stranu, než bych měl, tak. Slunečnice jsou trošku hustěji u sebe, takže mi to nevychází mezi tady ty jednotlivý, já nevím, jak to nazvat. Prostě slunečnice nevychází tak dobře, jako by vycházela kukuřice. Vidíte, že tady tím prostředním před volantem jedu přímo řádce těch slunečnic, což určitě by nemělo být. 10% dokončená? Teď jsem ještě nic neudělal, teď jsem začal teprv. No dobře, když myslíte. Tím jako chcete říct, že já tady objedu pole dokola a budu mít 20% dokončeno. Tak, no a příště už nás bude čekat jenom měsíc prosinec a jak jsem říkal, tím já sérii ukončím, už v ní nebudu pokračovat. Já jsem sice vám říkal, že začnu nějakou novou, ale popravdě ještě nejsem tak úplně rozhodnut. Měl jsem nápad na něco, pravda, ale začínám mít pochybnosti, jestli vůbec mám další sérii z 22 natáčet. Času není tolik. Zase mi YouTube začal zabírat mnohem víc času, než jsem čekal, takže asi budu muset se rozhodnout k nějakému omezení mírnému, protože takhle to dál nejde. Tak. Jsem to teda projel takhle na skrz. Tak já budu pokračovat. Asi to vezmu ještě zpátky. Kolik máme? 23% naplněno. To já možná se sbírám celý pole do jednoho zásobníku. Teda celý pole. Ne celé pole, ale víte, jak to myslím. Slunečnici z celého pole. Pole tam cpát opravdu nebudu do kombajnu. Tak. Zároveň teda s tím, když už jsem o tom takhle začal, o nějakých těch plánovaných, nebo neplánovaných, ale spíš zatím jenom o tom uvažuji, ještě jsem nic se nerozhodl. Asi pravděpodobně už nebudu natáčet další SnowRunner. Ta hra samotná mě sice baví, ale jak říkám, je to z časových důvodů. Musím to prostě nějak omezit. Nechci omezovat svou sérii z Farming Simulatoru 19, i když s ní je nejvíc práce. Protože podle ohlasů i podle počtu zhlédnutí je to série, která vás nejvíce zajímá na mém kanálu. Takže tam určitě žádné změny nebudou a to jedno video týdně se pokusím vydávat i nadále. S tou 22 si nejsem úplně jist,
asi úplně přestanu vydávat videa z Car Mechanic Simulatoru, protože popravdě moc příznivců tato hra nemá. Ono taky jako, je to fakt už pak furt o tom stejným. Jo. Samozřejmě jsou tam nějaký odlišnosti, dají se tam tunit auta a podobně, ale jinak je to furt o tom rozebrat, opravit, co je špatný, koupit, co nejde opravit, dát dohromady a nazdar. Jo. No a nechci ukončovat ani Transport Fever 2, ani OMSI, protože jednak teda oboje jsou to hry, které mě baví, což je teda Snowrunner taky. OMSI série si myslím, že se docela hezky jako rozjela, že o to je zájem, takže nevidím důvod, proč to ukončovat. Transport Fever 2 už o to takový zájem není. Jo, to nebyl ani od samého začátku, ani jsem s tím nepočítal, není to žádná novinka, je to hra už trošku, no dneska už trošku starší, můžu říct, i když to není zase žádná úplně strašně stará hra, ale jako nikoho tím neohromím, protože ta hra je známá prostě už. A hlavně dopravní strategie zase nemají, si myslím, tolik příznivců mezi komunitou. Tak, já tady nejdřív dosbírám tady ten malý kousíček. 45%, tak možná, že se mi to ani nevejde všechno do jednoho zásobníku, no uvidíme. Takže prostě asi to bude vypadat tak nadále, že teda nebudu natáčet 5 her, budu prozatím natáčet 4 hry a pravděpodobně pak, až dokončím tu stávající sérii z Transport Fever 2, tak už další žádnou nejspíš začínat nebudu. Čímž mi zbydou 3 hry a s tím už asi dokážu nějak fungovat i nadále. Ale jak říkám, ještě nic není jisté. Zatím pouze uvažuji. Tak. Já chápu, že jste zvyklí od jiných autorů, že vám vydávají videa poměrně často, ale uvědomte si, že to jsou většinou lidi, kteří ten YouTube nebo videa na YouTube dělají i kvůli obživě, nebo aby z toho měli nějaké zisky. A to není můj případ. Jo, já jsem dělám YouTube čistě pro videa na YouTube čistě pro zábavu. Nic z toho nemám, nedávám tam žádný reklamy. A dělám to s volným časem, mimo toho mám samozřejmě normální zaměstnání a prostě tohle to dělám ve volném čase, takže v případě, že toho volného času není tolik, což je můj případ v poslední době, tak mi nezbývá, než omezit i tuto činnost. A nebo druhá možnost je pokračovat v tom nadále a zbláznit se z toho, protože to nebudu stíhat, ale to by asi neobohatilo ani vás, ani mě. Tak. Tak myslím, že dost takovýhle úvah bylo pro dnešek. My tady pokračujeme v našem snažení tady udělat brigádu na sklizeň slunečnice. Už 60% hra tvrdí, že už mám sklizeno nebo dokončeno. Nevím, jak to bere, protože jsem zatím ještě neodvez ani jedno slunečnicový semínko. Zatím to mám stále jenom v kombajnu. 64%, no nevím, jestli se to vleze do zásobníku. Možná ano, možná ne. Pokud ano, tak to bude spíš těsně, protože ještě tady toho je pořád dosti. Ale pravděpodobně to aspoň stihnu sklidit do toho deště, což jsem rád, tady jsem kousek vynechal, to pak budu se muset vrátit. Přece jen to tady nenechám.
No, asi se to tam vlaze do toho zásobníku. Ono se to nezdá, ale přibývá to zase pomalu, není to takový flopper, takže asi nemusím jít obavy. Takhle z toho pohledu zezadu teda popravdě s touhletou malou lištou moc vidět není. 70% dokončeno. Jsem teda zvědav, na kolik se dostanu procent, aniž bych to odvez. Což uvidíme za chvilku, protože mě zbývají nějaké 2-3 řádky a mám to sklizení. Tady mám ten jednu rostlinku vynechanou. Ještě tady mám ten řádeček, ten bych měl taky vzít. Ať nemám nějaký reklamace, že jsem tady zapomněl a kousek. 2764 litrů zatím z toho máme. Pravda je, že jsem se nepodíval, jak moc to bylo pohnojení a vůbec všechny, no prostě na stav toho pole. Takže těžko říct, jaký výnos z toho máme, jestli dobrý nebo ne, ale konec konců není to moje pole, že dělám to jenom jako brigádu, takže mě to ani nemusí zajímat. No takže už jenom jednou to asi projedu dolů a mám to sklizení. No a pak budu muset samozřejmě dojít pro traktor, budu se muset mrknout, kam to máme odvésti a vyrazíme tam, až to přesypu. Já nevím, co to tady sklízelo, tam žádné rostlinky nebyly, nestály tam už. Tak, já myslím, že můžu vyklopit výložník, když už. A jo, super. No a jsme na konci naší dnešní mini sklizně nejmenšího pole, co tady je snad. Je to 3109 litrů celkem. No, já tady vypnu motor, nebudu tady plýtovat naftu. Pardon. No a jdu na svoji farmu. Vezmem traktor, vezmem valník a onem musím dojet pro tu slunečnici. Tak, když už tady letím kolem těch koz, tak bych se měl podívat, jak na tom jsou s krmením. No, ty mají ještě dost. Tady s těma prasátkama, čuňátkama, já jsem říkal, že něco vyřeším, tady s tím zapomněl jsem na to samozřejmě. Nevadí. Snad si do příště vzpomenu. Tak, tady mám jeden traktor, tak ho vezmu a musím zajet nahoru. Pro valník. No a pak budu muset hodně dávat bacha při tom vykládání, jako vždycky, protože to, co zbyde, tak samozřejmě jim nenechám, nedám to do výkupu, ale chci si to nechat. Pro prasátka těm se to určitě bude hodit. Prasata žerou všechno, takže proč ne? Ono toho moc nezbyde, jo? Jak viděli jste sami, 3100 litrů z toho bylo, takže budu rád, když mě zůstane nějakých, já nevím, 200-300 litrů. Ale psíku, chceš přijet, že tady se takhle producíruješ uprostřed cesty. Tady to pole je to, o kterém jsem mluvil, že musím orat. Vidíte, že tam stojí traktor s půhem, ale nějak jsem to teda nakonec se rozhodl nedělat. Tvorbu zatím, takže se do ní vrhnu hned jak odvezem tady tu slunečnici.
Tak, musíme nastartovat kombajn, bez toho nedokážeme vysypat. Co je? Proč to nechceš otevřít? Je zase mě štveš, co? No asi, protože zasahuju asi tím druhým triggerem do... Jo, když se vám překrývají triggery, třeba například z traktoru tady s kombajnem, tak pak to Simple IC, kterým ovládám dveře, nefunguje dobře. Tak, dobrý, máme přesypáno, takže já jenom sklopím výložník, nebo někdo tomu říká výsypka, někdo tomu říká roura, každý tomu říká jinak. Jo, jasně, jsem zase u řadu kláves vedle, takže se omlouvám, musím přemáčk. No a podíváme se, kam to máme odvést, tu jsem se nevmrk ještě. Máme to 80%, teda máme jenom po sklizení a máme to odvést do Krebach Mill. To je hned tady naproti, ne? Jasně, to je hned tady naproti. Tak dobře, tak to je jednoduchý v tom případě. Máme vysypání vlevo, ale ono je to v celku jedno, tak prostě najdu víc napravo trošku. No a teď to teda musím včas zastavit. ...42% připraveno. To si ze mě děláte legraci, ne? ...90, no to už je lepší. Tak jsem to... No jasně, takže jsem nakonec z toho stejně nic neměl, protože jsem to nestihl včas zastavit. No nic, no nedá se nic dělat. Bylo to maličký pole, takže... Hold, moje smůla, tak. No, traktor je pěkně špinavý, nevím, co jsem s ním dělal naposledy. By ho taky mohl pláchnout, ještě před zimou. Vystoupil zavřenýma dveřma. To mě to teda jde. Tak. Jak můžete slyšet, ještě úplně nejsem zdravotně v pořádku. Sice už jako nějaké vážné problémy nemám, ale ten kašel mě se nějak pořád drží. Ne, a nej se mě pustit potvora. Tak nevím, co to je za robu vlbou, ale dobře. Tak. Dobrý, nechám to tady stát, i kombajn na poli nechám, nemá cenu, abych se s tím teď zabýval a radši jdu tady dál dělat to, co dělat potřebuji, což znamená, to je tady ta orba. Nevím, jestli to budu dělat celý, protože orbu jsme si ukazovali minule a já bych nerad vás znechutil tím, že... že ukazuju pořád to stejné. Takže já třeba udělám kompromis, udělám půlku pole, pak přepřáhnem, vezmu brány a půjdem uvláčet tamto první zorané pole. No a tím bych to pak asi pro dnešní díl ukončil, no a pak už já si to dodělám tady za kamerou, ten zbytek a co budem dělat v prosinci, to nevím, jo, ještě můžem udělat dneska jednu věc. A to je... To je přepnout skleníky, protože už máme listopad, takže já bych měl zase přejít na ten cyklus, kdy budu používat i... Ne, dozadu, prosím tě, dopředu.
kdy budu používat i naftu na vyhřívání. No tady, no, tak, tyjo, to bylo těsně, ale málem jsem si urazil dveře. Ale naštěstí jsem se dostal včas. No tak tohle nebylo to, co bych rád. Chasing fame and being pretty all the time doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your bars, beauty queens without no flaws. You can do better. If I want, let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Pak hned teda se vrhneme ještě na to vláčení, ale jak jsem říkal, nebudu vláčet toto pole, to nemá cenu, abych to dělal na půlky. Místo toho budem vláčet to pole, které už mám zorané od minula. No jasně, tam už se nevejdu, tak se na to vykašlu. Jenom tam couhnu do toho rohu, abych pak tam mohl nechat pluh, abych mohl tam odsud pokračovat a ne s tou orbou. Už jsem v plotu, no jsem. Já s tím pluhem couvat neumím. Jak má to natáčecí kolo, tak já prostě vždycky maličko vybočím a už to jde úplně jinam, než bych potřeboval. Jo, prostě nikdy se mi nepodaří to kolečko srovnat do toho správného úhlu. Nic, kašlu na to. Tak, dojedu si teda tamhle pro brány někam. Uhni, psíku. Akorát je teda musím najít, protože vůbec netuším, kde jsem je nechal. Někde tady nahoře. Jo, tady jsou. Samozřejmě na to vláčení by mě stačil ten slabší traktor asi, ale ne na tyhle brány vlastně. Ty já jsem už kupoval s ohledem na... Oni jsou to smykobrány, aby byl přesnější. Jo, s ohledem na výkon toho traktoru, takže ty už potřebují víc koníků. Tak, objedem to tady nahoru. Thank you.
dáme se do vláčení. Já bych to zase měl brát nějak šikmo na ten směr Brást, i když to asi tady dost dobře jako nepůjde. Počkej, tak tohle už mám, kam já to jedu? Jasně, to je jiný pole, já se omlouvám. Chybička se bloudila. Chybička na mé straně samozřejmě. To bylo tamhle to pole levo od skleníku. Tak zase na druhou stranu tohleto pole, aspoň na to šikmo můžu brát, že? Budem to mít co by dub, protože jak vidíte, tak rozpětí těchto bran je poměrně široké. 8 metrů myslím, že mají. A pak ještě budu muset vyzbírat čutry, ale tím já už vás zatěžovat nebudu. To už jsme si tady taky ukazovali, takže já si to pak v poklidu, v pohodičce udělám. A nebo si to necháme do toho příštího dílu, protože něco v tom prosinci dělat musím. A sbírat šutry můžu asi i za mrazu. Zamlouvám, tady jsem se zapomněl včas stočit, takže trošku couvnu a jdem znova. No, takže vyzbírat šutry z těch dvou polí můžu asi i příště. To mě nejspíš hra dovolí. I pokud by sněžilo, nebo mrzlo, nebo já nevím, co padaly trakaře. Tak, tady najdeme na další řádek. No je hezký, že se to tady takhle rozhrnu těma bránama, no a pak tu tady stejně celý rozryju, jak tady budu jezdit a vybírat ty šutry. Jenže, co s tím jinýho? Jako vybírat je z horaniště? No nevím, nevím, no. Tak já to tady už takhle vemu kolem dokola, tady nám zbyde takový proužek. K tomu se ještě vrátím, tady vemem druhou stranu. Uděláme ten malý proužek a budeme mít do toho. A tady koukám, už tohleto pole sklidili. Tam byla taky, teď nevím, jestli slunečnice nebo kukuřice, nebo co tam bylo. Tak já tady couhnu do toho rožku, ať ho nevynechám náhodou. Tak, no a ještě tamhle máme ten kousek dole a tím máme políčko uvláčené. Čutráku je tu dost, jak vidíte. No, já brány zase tamhle odložím někde a poslední věc, co uděláme, je, že půjdem přepnout ty skleníky, zkontrolujeme stavy zásob. Já myslím, že budu muset doplnit to osivo a to budu muset udělat ještě teď, ne až příští měsíc. Ale mrknem na to. Mrknem nejdřív na čuníky, jak jsou na tom, jestli mají dost všeho krmiva. No, nemají. Proteiny jim pomalu docházejí, ale já žádný nemám asi. No, tady zase mám co nakládat a odvážet. Ale můžeme přepnout ty skleníky. Takže dáme výrobu. A ano, osivo už opravdu jsme na hraně. Už, no, je ho málo. Naftu tam ještě nějakou mám, ale ono nafty v tom cyklu nebudu potřebovat tolik.
Takže jdem to přepnout, to znamená, já to přepnu na tenhle cyklus s naftou, tenhle samozřejmě deaktivujem, tady taky aktivovat, deaktivovat, aktivovat, deaktivovat, tak. Máme teda cyklus s naftou, kdy to bude spotřebovat i 96 litrů nafty za ten jeden cyklus. No a já si teda budu muset navést osivo, které mi tady pomalu, ale jistě dochází. Voda ta nám ještě vydrží do příště, mrava nám taky vydrží, nafta taky vydrží, no akorát palety tam, to je sice v červeném, ale to ještě vydrží, ale potřebuju navést to osivo. Ale tím já už vás zatěžovat nebudu, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, no a příště se setkáme u posledního dílu z Mapy Krebach. Mějte se krásně a příště ahoj.